Dámy a pánové, vítám vás v kurzu tvorby online projektů. Podíváme se na mé dva a to YouTube kanál Špetla Film spolu s e-shopem e, e .cz, který řekněme jako pasivní příjem vydělává ročně už několik let stabilně přes půl milionu a teď já se bavím čistě o zisku, ne o obratu, kdyby byly, řekněme, započítané ty náklady, respektive by o toho nebyly odečtené. A druhým projektem je projekt online cvičení Natural Monster CZ, který je sice velmi čerstvý, ale zase je velmi zajímavý. Prvně, než co se rozhodnete, řekněme, investovat své peníze, svůj čas, svoji kreativu do nějakého online projektu, tak musíte si odpovědět na otázku, proč ho dělat. Doporučuji, pokud neznáte proč, tak si přečíst knihu od Simona Simka. Začněte s proč. Je to velmi dobrá kniha, která nachází, dá se říci, odpovědi na většinu věcí ohledně života. Důvodem, proč to tady chci i zmínit, je to, že tvorba projektu není taková, že něco měsíc tvoříte a najednou jste slavní a vyděláváte obrovské peníze. Může se to stát, ale statisticky tomu tak není a zažijete světlé chvilky, Špatné chvilky, světlé chvilky, špatné chvilky. A u těch špatných je vždycky fajn si připomínat to, proč. Což vám pak pomůže, když to proč bude silné. Vám pomůže u toho projektu zůstat, vydržet a právě díky tomu se dostanete k tomu cíli. Špetla Film má proč ne v otázce jako biznisu, to se k tomu připojilo potom, ten výdělek. Ale to proč je takové, že já když jsem začínal s natáčením, tak jsem měl problém najít vhodnou literaturu, která by mi dokázala všechno vysvětlit nějakým lidským způsobem. Většinou ta literatura už byla zastaralá a veškeré vzdělání, to know-how bylo, řekněme, za nějakou bariérou, například filmových škol a tak dále. A bylo to trošku takové deprimující, takže já, když jsem se naučil pak Aspoň nějaké věci ohledně toho natáčení, tak už v rámci diskuzních for jsem se aktivně účastnil a odpovídal. A to mě vydrželo řadu let. A když už jsem neustále odpovídal na ty samé a samé otázky, tak jsem si řekl, proč já vlastně bych měl neustále psánový text, když můžu natočit nějaké video a to video pak můžu tomu dotyčnému poslat, on si opustí, a já, když pak budu mít třeba větší kanál, tak si tam zapnu jako YouTube reklamu, takže mi to něco přinese a pak na to můžu navázat nějaké spolupráce. Když jsem pak začal vnímat zahraniční trend, že automaticky, jak jakmile nějaký tvůrce začne být trošku sledovaný, trošku známý, tak si vytvoří například vlastní ludky, což jsou takové matematické tabulky, které si načtete do programu přes váš záběr, který je například jako vlogu šedý, nekontrastní a ono vám to okamžitě něco obarví. A když ten influencer, řekněme, byl trošku lepší, tak už si vytvořil třeba vlastní kurz, vlastní e-book a tak dále. Já jsem začal s e-bookem svět hledáčku a když jsem zjistil, že o to je velký zájem, protože jsem snad ten první měsíc prodal rozhodně to bylo přes 100 kusů, co si pamatuju, což bylo velmi jako pozitivní, pumpující. Tak jsem postupně pak začal vytvářet i další kurzy, například práce v Adobe Premiere, vedení produkce a takový dělal jsem i jako online semináře. Začal jsem dělat jako offline workshopy a zároveň ještě chci dodat, že to mé proč bylo v tom, že neuměl jsem vystupovat před kamerou, Měl jsem problém vystupovat před lidma, jako přednášet a tak dále. Takže já jsem se v rámci tady toho chtěl zlepšit a musím říct, že od toho prvního okamžiku, kdy jsem začal natáčet videa, tak vystupuji úplně jako diametrální. jinak. mi to dalo nějaké sebevědomí, protože řekněme, cokoliv, co v životě děláte, tak není ani tak jako o talentu, jako o tom si to vydřít a vydřít si můžete prakticky cokoliv. Původně někdo ze začátku, třeba kokta. Nemrká Já jsem třeba vůbec nemrkal. Já jsem se jakhle díval na to video a takhle jsem mluvil mu na monotním hlasem a bylo to naprosto příšerný z začátku. Ale za ty roky jsem se do toho naučil dávat trošku energie. Někdy jsem se to snažil najít i na takovou a, tu vlnu a snažil se to jako úplně přehánět. Tak mluvil, jsem velmi rychle, až mi nebylo skoro jako rozumět. Což je taky fajn, na to, že si trošku zrychlíte, a to jakým způsobem uvažuje mozek, ale samozřejmě pro tady tu cílovku, to znamená lidí, kteří chtějí do sebe dostat nějaký odborný obsah, jsem si uvědomil, že je nejlépe mluvit, jak kdybych byl nějaký prostě jako učitel, tím, že je to video, tím, že přesto můžu dávat velké množství jako záběru, třeba když recenzuji objektiv, tak výstup z něj, ten výstup může být zajímavý, hezký, do toho že tam, že přijat třeba i nějaká hudba a tak dále, tak je to takové jako fajn, dá se říct, tady ta online Bílka. Takže jsem měl dvě proč. Za prvé jsem chtěl pomáhat ostatním. to znamená, byla tam jako nějaká i pozitivní morálka v tomhle ohledu, že mám velkou radost, když mě lidi, kteří dneska natáčí třeba seriály a filmy, píšou, že na mě začínali, že jsem ze začátku hodně pomohl, že řešili problémy, které jsem vlastně řešil i já. No a druhá věc je pak, která jsem se chtěl i jako zlepšit v tom přednášení, protože ono samozřejmě, když člověk, jede za tím klientem, tak mu musí umět prodat tu svoji práci. A jestli jsem nějakým způsobem prodával tu práci před deseti lety, no, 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 já no, víte, já tady mám, ně... no, samozřejmě to teďka trošku přeáním, a dneska už dokážu cokoliv argumentovat, doporučit, zdražit to video, než si ten, jako klient myslel, to znamená udělat ho třeba jako lepší a tak dále, tak to je něco jiného.